Ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Po nějakém čase tady máme zase něco z chytré domácnosti a protože už se nám nezadržitelně blíží Vánoce, tak tady máme dneska téma chytrých řetězů. Ony chytré řetězy, nebo respektive světelné řetězy obecně, rozhodně nemusí být jenom téma Vánoc. Používají se na pergolách, v dětských pokojích, jako prostě jakýkoliv jiný letkový pásek, nebo někde i třeba v obytných autech a tak podobně. Takže to využití je celoroční. Nicméně, proč se o nich bavíme teď, je zejména proto, že na BlueRoad.cz jsou na celý tenhle ten sortiment poměrně pěkné slevy. Dneska teda nebude žádný slevový kupon, jak jste zvyklí, ale ty slevy už tam jsou, takže doporučuji na tuhletu kategorii mrknout. A my si teďka řekneme, proč takový chytrý světelný řetěz a jaký to má vlastně smysl. Konkrétně u těch Vánoc, tam dneska koupíte spoustu hloupých světýlek nebo světelných řetězů, které mají třeba 15 programů, 20 programů různých. A něco, co jako je třeba jenom svítí, tak to prakticky neseženete. Všechno to má nějaký blikání, nějaký režimy. Jo? Což je teoreticky fajn, až do té míry, kdy jako zjistíte, že se to přepíná jedním tlačítkem. A pak, když jako máte třeba děti a jdete jako k tomu stromečku se podívat, jestli už ten Ježíšek přišel a jako zazvonit, tak než to rozsvítíte, tak to trvá 10 minut, než to všechno přeskáčete. Takže to je třeba docela dobrý důvod, proč mít chytrý světelný řetěz omotaný na stromečku, protože ho takhle pustíte pod stolem, pak takhle zazvoníte zvonečkem, který máte v aplikaci a vůbec se nemusíte zvedat. Jo? Takže tohle tomu určitě pomůže. A samozřejmě při tom obecném použití je to jako s jakýmkoliv jiným chytrým osvětlením. Můžete ho zapínat, i když nejste třeba doma, můžete nastavit časovač, můžete si ho zapínat, i když se vám nechce zvedat z postele a tak podobně, tak jako to už prostě známe a tak jako používáme veškeré ostatní chytré osvětlení. Já tady mám teda teď dva zástupce z toho sortimentu, který se na BlueRoad prodává. Jsou oba dva od značky Bot. Tohleto je 20-metrový, což za mě je ideální délka. A oficiálně je to party řetěz, protože on samozřejmě, tak jako v podstatě skoro všechno chytré osvětlení, i tyhle ty žárovky, dokáže reagovat na hudbu, mimo jiné. Je to taková ta funkce, já většinou říkám, že to je přesně ta funkce, kterou já úplně nevyužiju, protože toho nejsem cílovka, nicméně je tam. A u toho chytrého osvětlení se obecně hodně používá. Tady u těch řetězů a ledpásků to asi celkem dává smysl, protože se používají jako ambientní osvětlení. Takže věřím tomu, že to spousta lidí využije. Proto tedy, když to budete hledat, tak je to party řetěz. Je tam i v kratších délkách. Nicméně mě ta dvacítka přijde tak jako ideální. Pochopitelně, že ho můžete zkrátit. A druhou variantu, kterou tady mám, tak jsou tyhle ty chytré jako v úvozovkách žárovky, on to je ten design těch žárovek, tady vevnitř je samozřejmě ledka, je tady nějaký světelný kužel a okolo je, nedá se vlastně jako říct, sklo žárovky, protože ono je to plastové a tady je velice dobře, že to je v plastu, protože zejména když je máte pověšené venku, větrem třeba o něco ťukají, tak tady tohle to prostě je i jakoby měkký plast, to znamená, že by se jim nemělo nic stát. Je to zkrátka uspůsobené. Když jsme u toho venkovního použití, tak třeba konkrétně tenhle ten řetěz má IP65, ale i tady tenhle ten party řetěz, který oficiálně není úplně jakoby naven, ale má taky krytí IP44, to znamená, že se taky nějaké drobné vody nemusíte bát a nemusíte se ho bát hodat taky třeba na pergolu nebo někam na roh. Tenhle ten řetěz žárovkový, ten je víceméně určený přímo teda k tomu použití venku. K tomu přispívá, nebo k této myšlence přispívá i to, že k tomu rovnou dostanete tady binder pásky, pak je v balení ještě manuál a to je vlastně všechno, co by tam taky jiného bylo. Ještě teda, pardon, dálkové ovládání k obou z nich,
když se na ně podíváte na ty dálkové ovladače, tak je tam v podstatě jako plnohodnotné ovládání pro ty, kdo by nechtěl používat aplikaci, nebo třeba pro někoho staršího, pro děti a podobně. To ovládání tady je. Tady na tom Party řetězu je teda i takhle tlačítko, kterým se dají přepínat režimy. Nicméně to jste zase tam, kde jste u toho nechytrého a nehledě na to, že tam samozřejmě toho nedostanete tolik jako na ten ovládač, takže to je takové v podstatě nouzové ovládání, spíše to o zapnutí a vypnutí. Ještě dodám, že vlastně tenhle ten řetěz, ten má tady přímo svůj adaptér, jde rovnou do zásuvky, tady tenhle ten menší, ten je přes USBčko a adaptér se k němu v základu nedodává. Počítá se tam s tím, že ho pravděpodobně zapojíte už do nějaké nachystané instalace, takže tam asi by to nemělo ani úplně smysl. To je teda k balení úplně všechno, nic víc tam není. Co se týká ovládání, tak jak je u výrobků od značky Bot zvykem, tak se ovládají přes aplikaci buď to Tuya nebo SmartLife. Ty aplikace jsou téměř totožné, za mě, já používám radši SmartLife, ale kdo radši používáte Tuyu, tak vypadá to tam stejně. A my se teď podíváme na to, jak to vlastně vypadá. Co se týká párování, tak já už mám tyhle ty oba dva řetězy mám spárované. Nicméně to párování je strašně jednoduché a opravdu jakoby s každým tím výrobkem Bot nebo obecně v podstatě jakýmkoliv chytrým výrobkem, který se takhle páruje, tak můžu říct, že je to čím dál rychlejší a čím dál spolehlivější. Tady v tomhletom případě, tady je vpravo to plusko, přidat zařízení, a tady jak vám probíhá to kolečko, tak v podstatě kdybych tady měl řetěz, který bych neměl napárovaný, tak když to udělám ještě jednou, tak takhle bych ťuknul, takhle bych dal přidat a teď by mě tady vyskočil. Takhle rychle se párovaly tyhle ty dva, opravdu ťuknete jenom na přidat, asi nemá smysl to vyloženě ukazovat, jinak na mém kanále tohle párování už jste viděli mockrát, a opravdu tyhle ty řetězy takhle a hotovo, jo, není tam vůbec na co čekat. Klasicky je tady vidíme oba dva v přehledu, podíváme se nejdřív tady na ten 20-metrový jakoby stromečkový párty řetěz. Jak tady můžete vidět, tak tohle to je tahle ta jednotná barva, kterou jsem zvolil, aby nám to tady nějak jakoby šíleně neblikalo. Nicméně, když začneme teda tady dole, tak tady máme to řešení jednotné, kde vidíte různý výběr, buď to jakoby z průběžné palety nebo skokové, nebo tady i nějakých kombinací. To je asi celkem jasné, když se vrátím tady na ty barvičky, tak tady vidíte buď to jakoby kyblíček, že opravdu je dáme všechny stejně, a nebo tady v tom režimu ručním si můžete de facto každou, jak vidíte, každou část rozsvítit, teda aspoň doufám, že to vidíte, každou tu část rozsvítit trošku jinak. Tady to asi nebude na té kameře úplně do detailu viditelné, nicméně tady na těch velkých to potom uvidíte mnohem lépe. Takže až takhle se s tím dá hrát, tady potom lze nastavovat zvýšení a snížení toho jasu. K tomu asi není moc co dodat. Další tady taková jakoby ikonka paletky, ta nám tady dodává režimy. Ty režimy, je jich tady spousta, tady nahoře si ještě můžete potom přepínat různé živější, festivalové, a teoreticky si můžete i vlastní scénu přidat, ale je jich tady tolik, že si moc nedovedu asi představit, proč by to někdo dělal. Tady vidíte nějakou lehkou ukázku z toho. Myslím si, že opravdu je to docela vyčerpávající. Další varianta je reakce na hudbu nebo na zvuk, s tím, že tady ještě je to jakoby v režimech, kdy tomu v podstatě můžete přidat
nějaký nádech nějakého stylu, abyste to trošku jako podpořili. Tady pak vidíte, že to reaguje a můžete si tady přidat citlivost, jak moc to má reagovat. Pak jsou tady ještě jakoby přizpůsobení hře nebo nějaké romantice, zase to reaguje na zvuk, ale v trošku jakoby upraveném rytmu. Jak říkám, tohle to není úplně jako moje cílovka, nebo já nejsem cílovka tady tohohle toho, ale spousta lidí to takhle bude používat. No a poslední záložka je tady plánování, kde si teda můžete přidat plánované zapnutí, vypnutí, což se hodí třeba na to použití, kdy nejste doma, nechcete, aby bylo vidět, že nejste doma. A dá se tady nastavit i časovač, kdy v podstatě jdete spát, nebo děti usínají se stromečkem nebo něco takového. A pak se jim vypne, aby jim to tam nesvítilo celou noc. Toť asi skoro všechno, samozřejmě tady vpravo nahoře máme zase nějaké takové to klasické odebrání zařízení a aktualizaci a tak dál. To je taky víceméně věc, kterou známe. Asi už není potřeba ji víc rozebírat. Když mrkneme na ten žárovkový řetěz, tak ten je velice podobný. Vidíme tady nějaké statické scény v tomhletom případě. Pak tady vidíme nějaké to divočejší blikání. Je to tady malinko jinak poskládané, ale v podstatě to umí velice podobně. Tady jsou pak ještě nějaký další typ scén. Já si to dám zpátky na tu statiku. Tady dole vidíte intenzitu jasu. A tady vidíte odkaz opět, časovač, plánovač a počet žárovek, ten je docela důležitý, k tomu se dostaneme. Další záložka je potom reakce na hudbu, tady to není rozdělený tak jako u toho party řetězu na nějaké podpůrné, tady to vyloženě. Když zmlknu, tak to bude dělat míň, když budu mluvit nahlas, tak to zase, jak vidíte, bliká víc. Další záložka, paleta. Tady si můžete zvolit všechny do takhle jedné barvy. A nebo můžete udělat to, že si zvolíte třeba jednu žárovku do... Tak, tady se nám osvítila tahle zelená, ostatní jsou žluté. Jednu žárovku nebo každou žárovku do jiné barvy. Třeba můžete si to nakombinovat úplně podle své chuti, tak jak nebo máte zrovna náladu. Pro tohle to je důležité to nastavení toho počtu těch žárovek, protože když jich tam dáte 30 a máte jich 15, tak ono to pak tak úplně nefunguje. Takže to je to, co jsem říkal. A poslední je zase ta délka časovač a plánovač a stejně tak tady nahoře aktualizace, dotazy, odebrání zařízení, tak jak už to znáte. Na úvodní obrazovce samozřejmě přímá tlačítka na zapnutí a vypnutí. To by k té aplikaci bylo asi všechno, tam toho není zase tolik co povídat. Další věc, co teda tady máme, nebo poslední věc, jsou ty ovladače. Je to v podstatě o tom, že opravdu fungují. Dají se tady měnit barvy, dají se tady nastavovat časovače, přidávat rychlost, přepínat režimy. Není to tak plnohodnotné, jako v případě té aplikace samozřejmě, a není to tak komfortní. Ale když to jinak jako nejde, tak to ovládání tady je a funguje. Mimochodem, co je taková pro technicky zvídavější asi zajímavá věc, když se na ty ovladače podíváte, tak oba mají LEDku, což by naznačovalo, že to jsou IR-kový ovladače, ale nikde není přijímač a opravdu vám můžu ukázat, že je to rádio, takže proč tam ta LEDka je, těžko říct, ale to je jenom takový dodatek. No a poslední možnost ovládání, tady na tom velkém řetězu teda není vůbec, tady ještě nám to tlačítko zůstalo, když ho přidržíme, tak se vypne. Opět přidržením
se zapne a potom jednotným stiskem se v nějakém omezeném režimu přepínají ty jednotlivé režimy. Přiznám se, že to úplně jako nemám nastudovaný, ale teoreticky to jde. Prakticky to asi předpokládám nikdo používat nebude, ale nemůžete najít telefon, vybije se vám baterka, tak ho asi v ovladači, tak ho možná přidržíte a vypnete. To by za mě bylo k těmhletěm chytrým řetězům všechno. Děkuju BlueRoad.cz za půjčení. Jak jsem říkal, odkaz je v popisku. Detaily už si můžete načíst tam, případně se doptat na nějakou konkrétní instalaci přímo na BlueRoad.cz. Děkuju, že jste dokoukali až sem. Pokud se vám moje tvorba líbí, tak dole pod videem máte tlačítko odebírat, tlačítko díky, tlačítko připojit se ke kanálu. Můžete je všechny využít tak, jak se vám chce, nebo jak se vám tohle video líbilo. Samozřejmě je tam taky tlačítko like, ten už jste doufám dali. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa.